18. února se v počtu 18 členů sešlo městské zastupitelstvo na svém prvním letošním veřejném zasedání. I tentokrát zastupitelé projednávali celou řadu majetkoprávních a finančních záležitostí města. Prodej pozemku v Lobečku pod stánkem za kulturním domem Vltava nebyl schválen. Dosavadní nájemce pozemku v Podhájí požádal o jeho odkoupení. Město souhlasilo se záměrem pozemek prodat a dle zákona vyvěsilo oznámení na úřední desce. O pozemek se přihlásila další zájemkyně. Zastupitelé rozhodli tak, že prodali pozemek nové zájemkyně, která již vlastní sousední pozemek. České dráhy nabídly městu k prodeji pozemek pod chodníkem na zátiší i s přilehlým hřištěm. Město mělo zájem pouze o chodník, který si žádá opravu. Konečně České dráhy se ozvaly, nevím jaká sekce už, jo, že nám to tady prodá. Jo. Já se obávám jedné věci, jo, že když začneme s nimi licitovat, oni to založí na tu hromadu a my zase 2, 3, 4 roky tady budeme sedět a říkat, ten chodník nemůžeme opravit, je hnusnej. Že? Nakonec zastupitelé schválili koupit celého pozemku s tím, že se pokusí získat dotaci také na rekonstrukci hřiště. Do vlastnictví města přibyla také další komunikace, a to v nové zástavbě v Mikovicích. Za to majitelé domků na Skalách v Lobči na příjezdovou komunikaci marně čekají. Smlouvu, ve které investor nabídl 2 stavební parcely za to, že město postaví přístupovou komunikaci zhruba za 6 milionů korun, zastupitelé neschválili, protože příspěvek města se jim zdál stále příliš vysoký. Město bude muset o této záležitosti nadále jednat. Dalším oříškem bylo jednání o výkupu pozemků kvůli výstavbě nové komunikace k lokalitě nad Hostibejkem. Zastupitelé schválili výkup pozemků za cenu 350 Kč za metr čtvereční. Dále byl schválen záměr provozování dětského centra v rodinném domě Věškově ulici a záměr vybudovat v přízemí domu v Přemyslově ulici prodejnu autodílů. Naopak záměr postavit v Třebíského ulici z garáže penzion zastupitelé nepodpořili, stejně jako architektka města. Byl schválen plán činnosti kontrolního a finančního výboru na rok 2015 a záměr podpisu partnerské smlouvy mezi městy Kralupy nad Vltavou a Hrádek nad Nisou. Starosta města byl pověřen k přípravě partnerské smlouvy. Zastupitelé souhlasili s příspěvkem výši 120 tisíc korun pro Centrum terénních programů Semiramis s podporou rodičovské skupiny pana doktora Randáka ve výši 96 tisíc korun a s finančním příspěvkem záchranné služby Asociace Samaritánů České republiky ve výši 150 tisíc korun. Zastupitelé dali na doporučení Rady města a také souhlasili s mimořádným příspěvkem ve výši 150 tisíc korun oddílu plavání na zajištění náhradních tréninků po dobu rekonstrukce plaveckého bazénu v Kralupech. Souhlasili také s vybudováním nízkoprahového denního centra v Lobečku ve Štefánikově ulici přestavbou nevyužívaných prostor výměníkové stanice. Centrum primárních programů Semiramis získá na svou činnost v Kralupech 136 tisíc korun. Pan Málek se přimlouval za zachování pásu zeleně v Husově ulici, za přizpůsobení dopravní studie centra města tak, aby zeleň zůstala zachována. Pan Schlosser si stěžoval na průjezd nákladní dopravy ulicí ke koupališti, k čistírně odpadních vod. Místostarosta pan Čechman odpověděl, že byl prohlouben průjezd pod produktovodem a co nejdříve bude zprovozněn příjezd k čistírně z Veltruské ulice od areálu chemických výrob, což by mělo problém vyřešit. Občany také zajímalo, zda ještě poroste hromada skládky u Veltrus a jak dlouho se z ní ještě bude prášit do okolí. Pan starosta Holeček informoval přítomné o tom, že navážení materiálu je povoleno do konce roku 2015. Poté by měla proběhnout rekultivace. Výška kopce už by růst neměla. Pan Glauch připomněl špatný stav chodníku v Lobečku od učiliště k areálu chemických výrob. Chodník patří společnosti Syntos. Pan starosta bude při jednání s vedením společnosti opravu chodníku prosazovat.